Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady mám unboxing. Já mám hroznou radost, že vám můžu tenhle unboxing konečně natočit, protože tenhle týden se mi úplně nedařilo natáčet a chtěla jsem vám ještě před víkendem takhle vydat video, jelikož se brzo budou u mě dít změny, ale to se dozvíte až v dalším videu, který bude, myslím, že asi příští týden, ale to všechno se dozvíte v dalším videu. Já teda bych vám dneska ráda ukázala takhle, co mi přišlo ve dvou balíčcích. Mám tu teda balíček z Knihcentra a potom ještě z Grady. Za oba balíčky hrozně moc děkuju, jelikož jsem vážně moc ráda, že mi tyhle knížky dorazily. Jsou to knihy, které mě zaujaly a chtěla bych se s váma na ně jít podívat. Já začnu teda asi balíčkem od Knihcentra. Tak. A první knížku, kterou tu vytahuju, tak je knížka, kterou podle mě určitě jste už zaregistrovali třeba na e-shopech nebo tak. A je to knížka novinka od Christiny Lauren. Je to Na Vánoce o den více. Tohle je knížka, nad kterou já jsem zprvu nejdřív uvažovala, jestli si ji vůbec přečtu. Ale potom jsem si řekla, že si ji přečtu. Máme tu totiž klasický příběh, kdy je tu hlavní hrdinka Maelyn, která se zasekne v časové smyčce. Neustále se vrací do 21. prosince, kdy se svými rodiči a bratrem přijíždí na milovanou chatu, kde spolu s rodinnými přáteli slaví každým rokem Vánoce. Tentokrát to ovšem ale mají být Vánoce poslední. Chata totiž bude na prodej. A ona stále zažívá dokola ten samý den pořád a snaží se z toho nějak dostat, snaží se pochopit, proč vlastně se jí tohleto vůbec děje. Já si myslím, že tahle knížka bude moc hezká. Já nevím, jestli znáte třeba 12 vánočních dárků, myslím, že se to jmenuje ten film, tak tam se taky hlavní hrdinka zasekne v časové smyčce. A ten film určitě můžu doporučit, já vám ho sem když tak někam napíšu, protože se mi moc líbil. Tohle je takový klišé téma, ale já si myslím, že by to mohla autorka poznést možná trošku na jiný level. Hrozně moc se mi líbí, jak tady u těch kapitol je, tady máte třeba jmelí, a je to prostě udělaný vánočně a to se mi hrozně moc líbí, že i jako takhle si dali záležet a dali tam takhle tu větvičku, je to moc hezký a mně se líbí, že ta knížka je i tenká, takže si ji přečtu možná co nejdřív. Já teda jsem na ní hodně zvědavá, protože jsem od Christiny Lauren ještě nic nečetla a myslím si, že by tahle knížka mohla být moc fajn a na Vánoce prostě ideální. Doufám, že teda se hlavní hrdinka Maelyn dostane z časové smyčky a že bude třeba i se snažit potom tu chatu zachránit. Třeba ta chata nakonec se neprodá, kdo ví, to už se musíme dozvědět v knížce. Ale určitě si myslím, že tenhle příběh bude kouzelný a že mě přenese, že ve mně vyvolá tu vánoční atmosféru. Takže uvidíme. Jestli jste tuhle knížku četli, tak mi dejte prosím vědět, protože já se na ní hrozně moc těším a myslím si, že by mě mohla na ty Vánoce tak trochu navnadit. Takže uvidíme, ale já jsem vážně na ní natěšená. Vím, že tahle autorka je bestsellerová, že píše úžasné romány pro ženy a já doufám, že si ji teda taky zamiluju. Další knížku, kterou tu mám, která je úplně první od tohohle nakladatelství, kterou teď budu vlastnit. Já od tohohle nakladatelství jsem žádnou knížku ještě nečetla vůbec, ale slyšela jsem na tohle nakladatelství spoustu dobrých recenzí. A já jsem vážně na tuhle knihu hodně zvědavá, protože si myslím, že bude temná, možná bude i překvapivá. Je to knížka od nakladatelství Kato. A je to kniha Zemřu o Vánocích. Tohle je knížka, která mě láká, protože se odehrává právě o Vánocích.
Knížka Zemřu o Vánocích by měla být o tom, že hlavní hrdinka má pocit, že umírá, jako kdyby jí měly zbývat 2 roky života. Ona má fobii z knoflíků a vůbec neví proč. Zároveň má teda jedno velké tajemství, které skrývá před všemi. Přiznám se, že tady u této knížky úplně nevím, o čem jako bude vyprávět, jo? Protože ona, ta anotace je taková krkolomná. Tady zároveň, když se podívám vepředu, tak je už jako napsáno, ano, přímo to, co je v knize, a na tuhle knížku já jsem zvědavá, protože vlastně nevím, co od ní mám očekávat, ale myslím si, že Vánoce můžou být jakýkoliv a hlavně, že někdo může si říkat, že jsou jenom prostě jak pohádka, ale ve skutečnosti pro někoho můžou být velké zlo a někdo třeba Vánoce nesnáší a nevidí tu vánoční atmosféru, nic mu to neříká. Bohužel i takoví lidé jsou, ale tahle knížka na mě působí, že bude docela dost psychologická. Když jsem se dívala do knížky, tak mě zaujalo, že ona je psána více fonty písma, má různé, protože má tady i kurzívu a zároveň tady můžete vidět třeba rozdíl. A tahle knížka podle mě bude dosti zajímavá, protože já vlastně nevím, co od ní mám očekávat. Tady je totiž podtitul, je možné, že až budete číst tyhle řádky, budu už mrtvá. Právě umírám, což mně přijde takový jako zvláštní, ale hrozně moc jsem na tu knížku zvědavá, protože jsem nic podobného nečetla a myslím si, že thriller o Vánocích, který se odehrává, bude hodně zajímavý. Tímto teda hrozně moc děkuju Knihcentru, že mi knížky takhle zaslali a doufám, že si je brzo přečtu, protože vypadají vážně úžasně a hrozně moc se na ně těším. Pokračujeme v Krasojízdě a mám tu balíček teda od nakladatelství Grada. Já se tady musím trošku pomoct nohou, protože abyste to viděli. Takže rozbalíme balíček. Tak. No, už to začíná, zase se do toho balíčku nemůžu dostat. Ale ono je dobře, že to takhle hezky zabalujou, protože si myslím, že když by to zabalovali špatně, tak by ty knížky se mohly poškodit. Tak. Takhle už mám otevřený balíček a teď se na ty knížky půjdeme podívat. Mám tu teda 2 knihy. A já už je vidím a jsou úplně úžasný. Ježišmarja, se na ně tak strašně těším. Tohle hodíme na zem. A já už tady ty knížky mám a vypadají krásně. Bože, to má tak krásnou oválku, to je nádherný. První knížku, kterou tu mám, a jsem na ní vážně hodně zvědavá, protože Danuška Goliášová ji četla a říkala, že je to vážně hodně překvapivý thriller. Je to knížka Třetí polovička. Tohle je knížka, kterou já jsem věděla, když vyšla, že budu číst, protože mně se líbí, že jsou tady 3 postavy. Máme tady právě hlavní hrdinku, která se jmenuje Sky. Ona se vznáší na obláčku, je zamilovaná, prostě život má docela, dá se říct, jako v pořádku. A náhle jí přítel Burke po několika dobé známosti požádá o ruku. A ona je úplně nadšená z toho, těší se na svatbu a tak. Ale ona zároveň bojuje s obsedantně kompulzivní poruchou, což je vážně docela závažná porucha, si myslím. Můj přítel sám má obsedantně kompulzivní poruchu a věřte mi, není to sranda. Každý má teda jiný průběh, ale je to třeba, že kontrolujete věci, musíte se neustále ujišťovat, jestli je třeba vypnutá konvice v zásuvce, jestli jste třeba nenechali nikde zapnutou vodu, i když víte, že jste ji vypli, tak prostě musíte jít na to místo a musíte si to všechno ověřit. Je to trošku takový blázinec, já sama teda to znám z osobní zkušenosti, ale když se s tím naučíte pracovat, tak se to jako docela dá, musíte prostě najít v tom nějakou jakoby rovnováhu, nějaký balanc, není to prostě jednoduché.
Jenomže Sky po tom, co si myslí, že je její život ideální a Burke je prostě pro ní úplně milující člověk a strašně moc se těší na svatbu, tak úplně neví, že Burke má své tajemství. Další tajemství, které tu bude, tak je to, že on je ženatý a vlastně Sky o tom vůbec neví. To není spoiler, tady máte nahoře dvě manželství, takže nemusíte se bát, že bych vám tady něco vyspoilerovala, ale právě on má další ženu a ta žena je taková zvláštní a uvidí se teda, co se bude v téhle knížce dít. Já víc o té knížce nevím, než jenom tohleto, ale myslím si, že to bude hodně zajímavý. Já jsem hodně zvědavá na to, jak tady autorka zpracovala právě Sky, protože obsedantně kompulzivní porucha je vážně něco. A jsem zvědavá. Teď tady vidím, že by se měla knížka odehrávat možná ve více časových rovinách. Takže uvidíme, ale mě tahle knížka vážně hodně zaujala, nejen svojí obálkou, která je prostě ale jako fantastická, to musíte uznat, že je krásná, ale tenhle příběh vážně vypadá hodně dobře a já doufám, že to bude mrazivé, znepokojující a vážně, jak říkala Danuška, překvapivé. No a potom tady mám další knížku, za kterou jsem strašně vděčná, protože já jsem četla od této autorky už jednu knížku, která se mi moc líbila. Myslím dokonce, že jsem ji četla tento rok, nejsem si jistá, já vám ji sem nikam dám, já ji totiž nemám, ale jmenovala se 30 dní touhy. A já teď, když jsem zjistila, že vyšlo 30 nocí vášně, tak jsem věděla, že tu knížku prostě si musím přečíst. Máme tu hlavní hrdinku, která se jmenuje Glena a ona najde jednu na hřbitově balíček karet. Ale nejsou to ledajaké karty, obsahují totiž instrukce k postelovým hrátkám. Ona se teda potom seznamuje s profesorem Erikem, který se rozhodne, že se do tohoto nemravného projektu zapojí. No a samozřejmě můžete asi si tipnout, o čem tahle knížka bude. Oni prostě společně začnou plnit to, co je na těch kartách. Ale mě tenhle příběh tak neskutečně zaujal, protože já mám tohle hrozně moc ráda. Už ten první příběh se mi líbil, když oni se snažili nějak seznamovat a bylo hodně zajímavé, že ty karty potom brali na přeskáčku hlavní hrdinové. A tohle si myslím, že bude úžasný, protože vážně zní to moc dobře. A je hodně zajímavé to, že je tu studentka a profesor, což si myslím, jako že na jednu stranu je asi trošku pro někoho zvrácené, ale na druhou stranu, pokud ta holka je plnoletá, tak jako dá se trošku přivřít oči. Není to úplně jako nejideálnější, ale myslím si, že určitě jako dá se to. Co se týče obálky, tak ta obálka nám moc toho jako napoví, myslím si, že je taková decentní, docela se mi líbí, ale jsem na to zvědavá, jaké to bude, protože najít na hřbitově karty se sexuálníma hrátkama, to musí být něco. Zároveň potom tady teda ještě čtu, že se tam bude dít něco z minulosti, takže uvidíme, ale tahle knížka mě vážně hrozně moc láká, protože 30 dní touhy se mi strašně moc líbilo a bylo to hrozně moc fajn. A já tady právě hledám, jestli tady je taky někde jakoby zobrazení těch karet, ale tady nikde zobrazení karet nevidím. Každopádně myslím si, že tahle knížka bude moc fajn a i když bude asi nabitá erotikou, tak bude to asi hodně příjemná oddychovka, takže uvidíme. Ale tady můžete vidět, já vám to takhle zkusím přiblížit. Tady je ta obálka na těch 30 dní touhy, takže uvidíme, ale já se na ní hrozně těším. No a takhle vám ještě teda představím ty knížky. Já za všechny strašně moc děkuju, jak Knihcentru, tak i Gradě, že mi ty knížky poslali a já doufám teda, že se vám tenhle unboxing líbil. Já se jdu teď s těma knížkama trošku poňuchnět, jdu si trošku přečíst o nich víc a doufám, že teda jste třeba si řekli, že si nějakou knížku z toho taky přečtete. Dejte mi vědět, jestli jste nějakou z těchto knih četli, ale já vážně mám z nich hrozně velkou radost a je to úplně nepopsatelné, já vždycky, když dostanu nějaké knížky, tak jsem úplně nadšená a hrozně moc si jich vážím. Takže vy si užijte dnešní den, doufám, že budete mít příjemný víkend, já se pokusím tohle video vydat vážně ještě
dneska a doufám, že teda budete mít hezký víkend, že si odpočinete od všech starostí, třeba začnete už zdobit i vánoční výzdobu si nachystáte a třeba začnete i péci, kdybyste třeba něco pekli, tak mi dejte určitě vědět, protože já sama se chystám tenhle víkend péci perničky, takže doufám, že se mi povedou, bude to takové moje další, dá se říct, pečení, protože já tolik zase jako nepeču, pekla jsem s mámkou, teď to bude trochu jiné, ale brzo se všechno dozvíte. Tohle je teda pro dnešní unboxing úplně všechno. Mějte se krásně, doufám, že vás video bavilo a ahoj!